zvažuje. Skoky zvěře v televizi prohlíží, smrt nedočkavě vyhlíží. Snaží se vyskočit zkusně, aby po dopadu nevypadal rozbitě a hnusně, že bydlí v přízemí, zapomněl však, z toho málem trefil ho šlak. Čisticí přípravky inhaluje, na cestu jednosměrnou se vypravuje. Nakonec sufokaci si vybírá, pocit má, že ta na něj zabírá.